Vážení fanoušci, taky to konečně tady, my vás s Kubou vítáme u pokračování naší fanouškovské série. Zdravíme tady všechny hokejové fanoušky, ale samozřejmě i všechny faninky, protože dneškem pokračuje naše legendární fanouškovská série, která spočívá v tom, že jsme vytvořili dva hokejové týmy, které jsme zaplnili vámi úžasnými fanoušky. Vytvořili jsme vaše vlastní reálné hokejisty, kteří budou ovládaní superstar úrovní, a my s Lukinem jako správní kapitáni obou týmu okusíme, jaké to je chytat za samotné hokejové brankáře nebo brankářky, to se taky dozvíte dneska. Luky, co ale znamená to samotné playoff, které dnes startuje? Že kdo vyhraje první tři zápasy za jeho určitý tým, tak jeho tým vlastně postoupí do nějakého NHL či extraligy nebo dokonce i do kariéry. Takže vznikne jeden tým Počátky Gaming, takže fanoušci, musí se vaši profici snažit. Luky, pojďme se do toho pustit. Já si teda vezmu tady ty bílo-černé dresy, Luky si vezme tady ty zelené bažinové. Luky, pojďme se podívat na samotné formace a soupisky, aby fanoušci viděli, kdo bude dneska zářit na ledě. Máme tu i spoustu nových fanoušků, kteří budou, Luky, dneska, jak doufejme, zářit na ledě. Začni v tvém týmu Dream Team, Luky, kdo bude dneska zářit tebe na ledě. Začnu klasicky první trojkou, Kubo, Adam Zavičák, Lukáš Adámek, Mark Juřica, druhá Marek Šindel, Lukáš Kinzel, Jakub Dvořák a nadále ve třetí velmi zkušený Martin Horák, který si vlastně veme pod svá ochranná křídla dva nováčky, Mariana Pokorného a Vladimíra Borůvku, a ve čtvrtý formaci Tonda Klos, center Jan Cimprich, pravé křídlo Vojtěch Winger. A v mém týmu Dream Team Kuba bude na hlavním centru Daniel Vlček, podporovan kapitánem Matyášem Křížem, Ondřej Brejška, první posila, Krištof Vávra, Dave Navik, Toki Kilian, Lukas Patasluk, Vilém Podskalský, Šimon Číšek, Kuba Smoleňák, Šimon Pilinský a v neposlední řadě také Honza Šlechta. A fanoušci, možná jste si ještě všimli, že někteří z vašich profíků na ledě mají zvýšené hodnocení, například Horák, Kinzel, Dvořák. Je to z toho důvodu, že jste si dali hodně gólů, nebo jste měli nějaké vlastně bodíky, připsali jste si asistenci, takže odteď, kdo si připíše nějaký gól asistenci, tak si mu bude zvedat hodnocení, my vám to budeme zvyšovat. A pozor, když dáte váš profík hattrick, tak Luky, tak dostane zónovou zlatou superstar. Stejně jako to má třeba Marty Uřice nebo Marek Šindel, Daniel Vlček, no Matyáš Kříž, takže se snažte a jdeme, Luky, se podívat na obranné řady našich obou týmů. A já začnu tedy s dovolením v mém týmu Dream Team Kuba, Matyáš Poláček, William Willow a teď Luky, Simča Karlecová a Eliška Bednáriková, takže moje druhá formace bude složena z dvou dívek, Nicholas Wild, Jakub Ksoksi ve třetí řadě. A co, Luky, v tvém týmu? Kubo, v mém týmu Jakub Zimmermann, Cyril Medvěd, Jiří Leixner, Adam Levý a nová třetí obraná dvojice, Tomáš Senčák a Lukáš Jankovič. Takže doufám, že mě velice pomůžou hlavně v blokaci a na dálých přihrávkách útočného pásma. A teď, Luky, kdo bude hrdinou nebo hrdinkou mezi třemi tyčemi? V mém týmu to bude Eliška Rezicky, stejně jako v minulém utkání, která dostane pozici jedničky a bude na ní, Luky, ten největší dneska, největší obtíž a psychická, Luky, zátěž, protože za ní budu chytit já, takže se nesmím zostudit, a jak z pozice dvojky Jakub Kříž. A kdo bude zářit u tebe z pozice jedničky? Minulé to byl Lukáš Dlouhý, myslíš, že bude pokračovat v mé formaci? To se dozvíme, Luky. Právě teď. Je to Zlata Seidlová, druhá dívka, která si zvolila, že chce pokračovat v Lukyho týmu, takže dnes to bude souboj epický dvou golmanek, Luky, Eliška Rezicky a Zlata Seidlová. A my se do toho teď můžeme s Lukinem směle pustit, jsme natěšení, doufáme, že i vy se těšíte na dnešní zápas. A jenom upozorňujeme, že neručíme za to, co dnes uvidíte na ledě, protože naše brankářské dovednosti a zkušenosti jsou na mizerné úrovni. Měli jsme nějaké rady, jako chytat ve stole, ne furt v rozkleku, ale to už mi neovlivníme, Luky, už jsme na stadionu Počátky Gaming Capital City, hokejisté se rozbruslují, Marty Juřica, Vladimír Borůvka, Daniel Vlček a kapitán mého týmu například Matyáš Kříž a hlavně naši fanoušci, Luky, a teď už tedy na úvodní hazování Lukáš Adámek proti Danielu Vlčkovi. Začíná nám první zápas playoff naší fanouškovské série a tvůj tým byl úspěšnější. U kotouče Adam Zavičák, ten vyváží kotouč útočného pásma, ale teď výborně Matyáš Kříž zachytil nahrávku na hranici obraného pásma a Matyáš Kříž opět otevírá úvodní skóre dnešního zápasu krásnou střelou do levého horního růžku branky Zlaty Seidlové. A můj kapitán Matyáš Kříž, Luky, ve spolupráci s nikým zase krásně zachycení dokázal otevřít úvodní skóre krásnou forehandovou střelou švihem. A Zlata Seidlová, ať se tam sebevíc snažila, Luky, hokejkou zasáhnout, tak tady bylo vidět, že to bylo pozdě. A Matyáš Kříž se tedy připsal jako první na listinu dnešních střelců v tomto utkání. A do dalšího utkání máš blízko k tomu, aby si zvednul své hodnocení. Přesně takové, jak říkáš, vlastně tam byli dva obránci,
Kříž je tam vlastně všechny přebrusil oba dva, já jsem tam nebyl v pokleku u brány a bohužel to nevyšlo. Tady byl tvrdý hit na Ondřeje Brejšku, ale sudí to nechali plynout a Marty Juřica opět se může hned dopřou. Tady Lukáš Adámek, jeho střela a i tak první střela na mě, je to gólová Luky, Dream Team Lukin teď rjásá, že se vám podařilo vyrovnat, možná po mojí chybě, možná ne, to nám teď režie nabídne. Lukáš Adámek, Marty Juřica, Jakub Zimmermann a skóre 1-1. Kubo, tam se mi zdá, že jsi byl u ty tyče a pak se odchlip přes, čekal podle mě nějakou přihrávku na druhou stranu do přebrankového slotu. Ale Juřica krásně to vymyslel, tu přihrávku, a krásný gol. Tam bylo vidět podle záběru, já jsem tam u té tyčky byl, pak jsem se tam ještě byl, ale ta střela šla někam nade mě, zase jsem bohužel asi byl v rozkoleku. Každopádně Luky, skóre 1-1 a na úvodní hazování tady Daniel Vlček, Lukáš Adámek, můj tým byl úspěšnější a teď Matyáš Kříž byl naražen na hrazení a teď už je to jenom Marty Juřica, který se může hnát dopředu. Eliška vyrazila betonem tady tu střelu a nahrála Matyáši Poláčkovi, který podle levého hrazení opět se žene do útoku. Uvidíme, Poláček hledá Daniela Vlčka a Zlato Sajdlova vyrazila tady tu střelu, ale až si z toho sedlo ruky a teď William opět otevírá další skóre tohoto utkání. Je to 2-1 ve prospěch Dream Team Kuba. William bylo první obránce mé obrané řady, slovenský asistence Matyáš Poláček a Ondřej Brejška, takže fanoušci gratuluju k zisku bodíku, protože jste tady nový, takže gratuluju k prvnímu bodu za asistenci na gólu Williama Villa. Přesně tak, Kuba, nevím, kde je chyba. Přemístil jsem se tam včas, chytil jsem se té rady, že nebudu často v rozkleku, což jsem tam nebyl, ale prostě ta rána stejně jde do toho winglu, prostě vymete pavučiny a je z toho gól. Vidíš, jak naši fanoušci umí zakončit Luky. Každopádně je to Krištof Vávra, ten byl slisován Jakubem Dvořákem a ten krásně hledá Adama Levého a ten se může hnat dopředu. Adam Levý, tady Kinzel a je to 2-2 Luky, Lukáš Kinzel. Tak tady to bude gólová Luky kanonáda asi ze strany na sobou, protože my oba máme asi jeden zákrok, to vypadá. Přesně tak, máme to asi ne. Ty máš jeden, já taky. A Lukáš Kinzel, Luky, bavili jsme se o tom, že v minulém utkání tvá útočná formace Kinzel, Dvořák, Martin Horák, fantastické výkony a že si tady vlastně Horák vzal pod svá ochranná křídla Vladimíra Borůvku a Mariana Pokorného a uvidíme, jak se dneska bude dařit a hůř jsme asi začít nemohli, Luky. Bohužel ne, ale aspoň si to vezmeme tak, že to není jednostranný, oba dva, je to 2-2 a víme, na co se máme soustředit, že se máme víc kryt ty tyčky. Teď je tu opět Lukáš Kinzo a Simča Kadlecová výborně zachytila a teď Luky, veliká dezorientace v obraně mého týmu, ale teď už má kotouč na hokejce Eliška Bednáriková, moje nová posila, která okamžitě vyslala kotouč na tvou branku, ale je tu první faul a je to faul z vaší strany, takže to znamená, že Dream Team Kuba okusí, jaké to je si zahrát dvouminutovou hru. Jakubu Dvořáku, Kubo, sekání. Jakub Dvořák, který se podílel na posledním gólu, tak je možná zbytečný faul. Jednoznačná sekira, zbytečná, no. A Daniel Vlček a jeho bleskové vhazování píše to, že chce zaznamenat nějaký gól v jeho sezóně. Uvidíme, jestli se mu to povede. Nahazování tady Marian Pokorný a Kuba Smolňák, ale Lukyho tým opět poukazuje na to, že dnes je v tom vhazování Luky favorit. Uvidíme, jestli na to budete navazovat i v průběhu zbytku dnešního utkání. Teď už jenom opět Daniel Vlček v útočném pásmu. Tady přenechává Čížkovi jeho střela a výborný zákrok. Zlatý Sajdlové Luky koukal, kam ten kotouč bude padat. Naštěstí pro něj to bylo mimo jeho branku a teď už jenom William Willow opět hledá Daniela Vlčka. Tady Kuba Smolňák projel si do útočného pásma, ale teď už přispěchala obranná řada v podání Lukašenkovič a Cyril Medvěd a podařilo se jí vyhodit kotouč až k brance Elišky, která naštěstí nemusela zasahovat, ale ta dezorientace mých obránců pokračuje. A teď je tu Tomáš Senčák, jeho střela a William Willow naštěstí mě teď podpořil Luky, že zachytil tady tu střelu a Daniel Vlček opět míří dopředu. Nepřesná střela Luky a hra v přesunovce končí a naskočil tedy Jakub Dvořák, už se vrátil na led a teď je tu Daniel Vlček, ten dostane Šimon Číšek a fantastický zákrok Zlaty Sajdlové. Luky ne teď zvymetl pavučiny, ty s tady tím tygřím skokem. Ale jsem jí podmetl hlavně nohy. Tak to byla velká šance. Teď si myslím, že si Luky zvedl ze židel, z křesel, z gaučů nejednoho fanouška, který sleduje naše video a tady vidíme i na Tomáše Senčáka, který se po tady tom hitu nezvedá, byl naražen na hrazení. A Lukine, tady si myslím, že to budou kabiny a je tomu tak, drží se za hlavu Luky, tam velice surový, krutý hit, naražení, nahrazení, bohužel omlouváme se Tomáši Senčáku, že máš takovouhle premiéru, každopádně my neovlivníme, jak hrají fanoušci Luky,
je to gól, Luky, ne, to si děláš srandu. Fanoušci opět Luky, Dave Navík navyšuje skóre na 3-2. Takže já zachytím takovou bombovou střelu předtím, ale teď prostě si nepohlídám prostě ten klouzající kotouč vlastně do brány. Luky, já nemám slovo v tého, minutka ticha, chvilka ticha pro fanoušky Lukyho týmu, protože tady zvedl ze židle nejednoho diváka a teď tady dostali, jak říkal takový, Luky, jak jsi to nazval? Krouzavý kotouč. Krouzavý kotouč prostě do brány, kde já pitomec jsem si prostě nekliknul. Luky, nebudem se k tomu vracet, skóre 3-2 je prospěch Kubova týmu. U kotouče Toki Kellyan, tady Vojtěch Linger nahrává Tondu Kosovi. Ten může jít opět dopředu, William Willow selhal v obraně, tady Cimprich, ale výborně přispěchala Simča Kadlecová ve spolupráci s Eliškou Bednárikovou a Dave Navik opět nahrává Šimonu Číškovi, ale Linger zachytil kotouč na hranici středního pásma, ale jelikož Lukyho polovina týmu je teď Luky v bolesti na ledě, tak je tu přerušení hry Luky, chtěl jsem se doříct větu, ale následně mě zaskočil ten tvůj zákrok Zlaty Sajdlové, kterým si... Tohle si pohlídám, jo? Tohle jo. No Luky, jak bychom se k tomu vrátili? Máš tam hodně hokejistů, kteří tam leželi v bolesti na ledě a nezvedali se. Tím pádem bylo střední pásmo volné, byla tam brána otevřená k průchodu do útočného pásma a mý hokejisté toho dokáží využít. A vazování tedy před tvojí golmankou Zlatou Sejdlovou. Teď je tu Adam Zavičák opět se žene do útočného pásma. Adam Zavičák obdržel tvrdý hit Luky, tady to možná na dvě minutky. Kupitouči Šimon Číšek, krásná klička, Velem Podskalský musel stáhnout hru do středního pásma, protože by se ocitl v postavení mimo hru. Teď je tu ještě Patas Luk, teď je tu Lukáš Adámek, Kuba Dvořák, ještě 3 sekundy do konce, tady Lukáš Adámek, ale Eliška už nebude muset zasahovat a Lukas Patas Luk nahazuje kotouč do středního pásma Luky a skóre je 3-2 ve prospěch Dream Team Kuba, tady vidíme hit na Matyáše Poláčka a Luky, jak hodnotíš první 20 minutovku? Úsměvně, když jsem dělal teďka ten konec, kde jsem vlastně dostal ten třetí gól. Hodnotím to tak, že vidíš, Kubo, sám na střelách, 2 střely, 2 góly, ale to znamená, že prostě my potřebujeme střílet, potřebujeme víc těch gólů, ale myslím si, že je to zatím vyrovnané, co se týče i toho skóre. Mrkneme se ještě na formace, na soupisky, aby fanoušci viděli, jak to vypadá. Můj útok zatím vypadá velice dobře. Luky, Adam Zavičák a Kuba Dvořák v tvé straně, naprosto Luky, je to menší zranění, ale když vlastně budeš je dál zatěžovat, tak by mohli mít nějaký vážnější průchod. Proto kvůdělám taky tuhletu akci, že prostě to Vláďa Borůvka jde vlastně do první formace vedle Adámka Juřici, protože zkusíme Dvořáka za Zavičákem méně Kuba říká zatěžovat. A bohužel tady smutná zpráva, Eliška Bednáriková, naše nová posila Luky, zraněná, takže bohužel moje formace složena z dvou dívek bohužel dnes nebude excelovat a Luky, my se můžeme pustit do samotné druhé třetiny, která, jak doufáme, skrývá to nejlepší, co může hokej nabídnout. Hru nahoru dolů, krásné akce, samozřejmě i dobré zákroky Luky. Kežby. A nahazování tedy Lukáš Adámek a Daniel Vlček, takže naskočilo to nejelitnější, co naše oba týmy můžou nabízet. Teď je tu jenom Ondřej Brejška, ten se dostal do úniku, ale Marty Juřica odzbrojil svého soupeře a teď Matyáš Kříž opět útočí na další gól. Teď je tu jenom Vladimír Borůvka, ten se může hnát do útoku. Borůvka tady střelá, Eliška hokejkou vyrazila tady tu nebezpečnou střelu. A Matyáš Poláček opět zakládá další útok svých parťáků v černo-bílých drezech, drezích Luky a Jakub Zimmermann teď opět míří dopředu, ale narazil na Matyáše Kříže, kapitána mého týmu a teď fantastický zákrok Zlaty Sajdlové, ale zase tvrdý hit na mého hokejistu, myslím si, že to byl právě Matyáš Kříž, tady Lukáš Adámek, Eliška, další zákrok a bohužel Luky, Vladimír Borůvka si připisuje svůj první gól v tvém týmu Luky, Dream Team Luky a my mu gratulujeme tímto, že si připsal svůj první bodík. Je to, Kubo, vidět, že to posunutí Vládi Borůvky do první formace bylo asi dobrým tahem, protože tady si poradil s Eliškou, kde jí to zasunul vlastně takřka na brankové čáře ze záda a nemám co více dodat. 3-3? Přesně tak, Luky, přesně tak. Vlastně Eliška tam zachytila 2 střely, ale na tu třetí už byla krátká. A je vidět Luky na obou stranách, že nestačí obránci dobruslovat z toho, že je hodně zraněných. Uvidíme, jak se vypořádají se zbytkem tohoto utkání. Teď je tu Jakub Zimmermann, tady opět Cyril Medvěd, jeho střela našla jenom beton připravené Elišky. A Cyril Medvěd Luky dostal tvrdý hit a odjíždí na střídačku u kotouče Dave Navik, jeho stahovačka mu nevyšla dle představ a kotouč tady končí jenom u Martyho Juřici. Ten byl sražen k ledu Luky, Toki Kellyan.
Ten může hledat své parťáky v útoku, to se mu povedlo, ale Marty Uřica výborně dneska hraje do obrany. U Ktouče opět Adam Levý a teď Simča Kadlecová ve spolupráci s Krištofem Vávrou se pokusí zasunout znovu kotouč za tvá záda Toki Kilian, ale fantasticky se vrátila tvá obrana Luky. Adam Levý, tady Uřica, už dlouhé střídání Luky, ale podívej se, kolik energie ještě má. Ještě si chce dát nějaký ten gol u kotouče Krištof Vávra. Ten taky poukazuje velikou rychlost Toki Kilian a Zlata Seidlová, teď tyčka Luky, myslím si, že byla tyčka. Ano, tyčku, to bylo velmi nebezpečné, ale poradila si. Tak to byla velice nebezpečná situace a bohužel pro mě kotouč nekončí za zády tvé golmanky Zlaty Seidlové, opět u kotouče Tonda Klos. Tady Luky, faul na Tondu Klose, Lukin kroutí hlavou, já upřímně taky, protože to bylo nebezpečné. A teď Cyril Medved, Luky, to bylo hit tady, jasně. To bylo, jak jsem říkal, že odjíždí Cyril na střídačku a tvůj 206 cm hokejový slovenský obr, jak my mu říkáme, to zvládnou, Luky. To tvrdí, Kubo, takový centimetry nemůžu jít do kabin, to by prostě nešlo. Takový zderochára, Luky, slovenský druhý, který teď září v tvém útoku, pardon, v obraně. A Marian Pokorný a Velem Podskalský na vhazování tedy. Kotouče Lukas Patasluk, jeho střela, je to gól, Lukas Patasluk, Luky asi teď zasmál na vřídech, že se nestačil přemístit ke své vzdálenější tyčce a toho využil Lukas Patasluk, který zasunul kotouč za tvá záda ve spolupráci s mojí posilou Velem Podskalský. Gratuluju ti také k tvému prvnímu bodíku a tady opět Luky. Tady ty střely ti zatím dělají problém. Tam, Kuba, já jsem nevěděl, z té hokejky jsem nedokázal vyčíst, na jakou stranu to půjde a prostě tam je setinka, kdy ten puk letí, než doletí do té brány a nejsme profíci, aby jsme to stihli na to zareagovat. Přesně, to jsi krásně, Luky, nejsme profíci, skóre 4-3, to je to, co každého každopádně zajímá. A na ty vhazování dneska opět potvrzujete roli favorita, tady Kuba Dvořák a fantastický zákrok Eliště, která kotouč poslal Luky až k divákům přes tady ochranou síť a bude se tady vhazovat po levici mé hrdinky dneska, která má už takovej 6-7 zákrok typu. Každopádně Marian Pokorný a Velem Podskalský na vhazování v obraném pásmu. Dream Team Kuba, teď po dlouhé době se nám podařilo vyhrát nějaké buly a teď Šimon Číšek dostal tvrdý hit. Jaký výborně od Jirka Lixtera, Lukas Patasluk, teď Marian Pokorný přespěchal do obrany. Tak tady se obávám, Luky, že Šimon Číšek dneska odjede také do kabin teď, ale to bylo nebezpečný. Lukas Patasluk může útočit na svůj další gol a to nebude, Luky, splněno, protože Zlata Seidlová lapila kotou do své lapačky a ještě možná byl... ještě, jak chceš říct, přesně, naražena nevím kým. Myslím si, že to byl Matyáš Kříž, každopádně Šimon Číšek, velice tvrdý, tak jsme se o tom bavili. A tady to bylo opět myšlené úmyslně, Luky, ale Šimon Číšek jako v případě Cyrila Medvěda poukázal na to, že to jsou tvrdáci a budou nadále podporovat svůj tým, i když už třeba nebudou mít takovou energii díky přesně tomu zranění. Každopádně, Luky, opět Marian Pokorný přenechává Adamu Levému, útočné pásmo je volné, tady Kuba Dvořák, William Bylo, Dvořák neudržel kotouč na svého kejce a William Bylo opět může mířit dopředu. Na to, že je obránce, Luky, tak si najíždí velice dobře a teď je tu fantastický zákon, Luky, možná za cenu podražení od Zlaty Seidlové. Každopádně sudí to nechali plynout a kdo jsme my, aby jsme jim do toho mluvili, teď je tu Martin Horák. A teď nevím, kde je kotouč, Luky, někde za mojí brankou, teď je tu gól. A teď není za brankou, ale už je v brance, Kubo, stav je opět vyrovnaný, 4-4, Kubo, krásný gol. Dvořák, ano, Dvořák, Horák, Leisner, asistence, Kubo. To je to, jak jsme se na tom bavili na začátku, vlastně takový, Luky, tvoji tahouni, Martin Horák, Dvořák, tady opravdu spolupracovali na tom gólu a stejný gól, Luky, zase se tam Eliška snažila tou hokejku zasáhnout, ale jako v tom případě to bylo pozdě, ale to, k čemu bych se vrátil, já jsem nevěděl, kde je kotouč. On tam byl takových hokejistů přede mnou, asi 5. A Luky, kotouč byl tam, pak byl tam. Přesně a tak. Pak byl France. A o tom to je. Jo, skore 4-4, každopádně Ondřej Bneška tady, Matyáš Kříž a kotouč nekončí v brance. Jan Cimprich se pokusí založit jeden z posledních útoků, tady Daniel Vlček může opět mířit dopředu, Ondřej Brejška, jeho střela, gól! Ondřej Brejška, taky kamaráde můj, no tak tady co ti k tomu mám dodat. Skóre 5-4, dostat gól sekundu, vteřinu před koncem, asistence Daniel Vlček a Jakub Ksoksi. Pojďme se na to podívat, tady je vlastně krásný průchod do útočného pásma podél hrazení, nádherná nahrávka na Ondřeje Brejšku a střela opět švihem do hrušku, horního hrušku levého tvé branky a podívejte se na tu radost publika, které teď skandují jména
svých hokejistů na ledě Luky. To, to je to štěstí, Kubo, ty vlastně zlatý kaničky, který si obul před tím utkáním. Takže to bude určitě tím. Každopádně Luky, druhá 20 minutovka končí a nese skóre 5-4. Tak takovouhle kanonádu Luky jsme ani, no čekali jsme ji, ale... Nečekal jsem to tak vyrovnané. Přesně tak. Vidíme tady Luky skóre 5-4, teda střely 14-8. Jediný, co mě překvapuje, faule Luky, že je to jenom jeden faul z vaší strany, takže můj tým zatím hraje 100% čistou hru, minimálně podle rozhodčích. My se podíváme s Lukinem zase na formace, abyste viděli, jestli se někdo přidal ke zraněným hokejistům. V mém případě Šimon Číšek, Luky, bohužel zraněn, jenom menší zranění, takže Jakub Smoleňák se posune do třetí liny a jinak to zůstane nezměněné a má obrana Eliška Bednáriková. Takže Luky, zatím mám jenom dva hokejisty mimo. Na mé straně je to Cyril Medvěd, Jiří Leixner a Tomáš Senčák, který je vyřazen úplně a v útoku je to stále Dvořák Zavičák. Ale máš tvrdáky, že mají jenom menší zranění, že to rozchodí mimo Tomáše Senčáka. No, uvidíme do příštího zápasu. A Elišky Bednárikové, přesně tak. A tady Luky začíná poslední 20 minutovka, která bude zjevně napínavá, protože rozdíl jedné branky není vůbec nic v našem podání. A navazování tedy Lukáš Adámek a Daniel Vlček. A u kotouče teď právě Ondřej Brejška, který se pokouší hledat Matyáše Kříže. Zlata si pokryl svůj bližší tyčku. Opět u kotouče Vlček nahrává za branku Brejškovi. Tady Vilo, Poláček, krásné nahrávky z hokejky na hokejku. Ale tvrdý hit na Matyáše Kříže. Teď je tu Marty Juřica. Juřicova střela teď. Nevím, tyč, možná? Možná tyč Luky nebo maska Elišky, to se nedozvíme. A teď Zlata si musela vyjet z branky. Luky asi koukal. Jak Buk tady opět u kotouče kříž, tady bylo Poláčkova střela, gól, Matyáš Poláček zvyšuje skóre na 6-4, asistence Nicholas Wild a Daniel Vlček. A tam Kubo, Zlata to udělala výborně, že se vyjela, dostala ten puk pod svou kontrolu, protože tam šel ten jeden útočící hráč, pouze tvůj, který mohl získat ten puk a dát nějaký gól, ale tady už zas pak ztráta vlastního puku v obraném pásmu, co se týče obránců, a z toho vyplynul ten gol. Mě jenom mrzí Luky, že já si tolik nezachytám, jakože na mě šlo, já nevím, 12 střel prostě nebo kolik a z toho 4 góly. Zákroky tam jsou, Luky, ale i tak bych ocenil, abych si trošku vyčáhl na kotouč, protože když na mě jde jedna střela, já mám zákrok, pak prostě 3 minuty nic, tak nejsem rozchytaný a to se třeba změní teď. U kotouče Zimmermann, tady Lukáš Adámek. Výborně, teď zapracovala moje obrana a teď opět Ondřej Brejška bez energie se žene dopředu, ale ztratil kotouč. Tady je Toki Kilian, gól! Toki Kilian navyšuje na 7-4 a fanoušci Luky, teď už to vypadá, že se tady možná blíží decimace nějaká. Přesně, Luky, celkově osobní soupeje 20, tady nám to režie nabízí. Každopádně tady skvěle sehraná akce a myslím si, že můj tým nabral tu souhru, s kterou do příštích utkání vlítne. A tady to fakt, Luky, nemám co vytknout tady tomu gólu. Krásný gól, Kubo, krásný posunutí vlastně kotouče do druhé liny a tam vlastně byli 2-3 bránící hráči, kteří mě stáli ve výhledu. Já jsem za toho tolik neviděl, ale na to se nemůže vymlouvat. Teď ale Zlata hokejku vyrazila střelu od Davea Navika, druhého centra mého týmu. Teď je tu Kinzel. Uvidíme, co Kinzel vymyslí. Nakonec si stahuje za brankou. Hra tedy se vrátil do obraného pásma mého týmu, ale tam byla ztráta kotouče a Krištof Vávra se může hnat dopředu a Vávra prostřel, vymetl pavučiny branky Zlaty Sajdlové a střela do levého horního růžku Toki Kilian a Dave Navik. No panečku, tady se rýsuje možná Luky na nějaký epický legendární obrat. Tady je to, Kubo, vidět, že vlastně mám 3 zraněný obránce. Já hraju vlastně na 3,5 obránce, protože je to vidět, prostě ten únik, nabereš rychlost, jedeš a ty obránce mu ji nestíhají. Každopádně ještě 11 minut, Luky, je to furt hodně času a zbojí bilancí brance dneska, tyjo, to... No a vidíš, a začínám přesilovka, Luky, zrovna o tom mluvíme, Lukáš Jankovič byl podražen a teď se ještě může hnat dopředu, tady Kinzel, jeho střela byla nepřesná a hra se teda přeruší a 9 minut a 42 vteřin. Před koncem třetí třetiny Dave Navik odjíždí na trestnou lavici za podražení. A Eliška teď po dlouhé době bez zákroků bude čelit dvouminutové hře v oslabení a Lukin teď zvolí to nejelitnější, co může nabídnout v jeho formacích a na led mu tedy naskočí Adam Zavičák, Jan Cimprich a Kuba Dvořák. Budu doufat v to, že vlastně tyto moje nejlepší, první nejlepší přesilovká formace střelí aspoň ten gól.
Uvidíme, teď je tady v boji o kotouč za Eliščinou brankou. Velice tvrdá hra ze strany Luky všech hokejistů, kteří teď jsou na ledě. Teď Toki Kilian velice tvrdý hit dostal a teď je tu fantasticky se vrátil Willem Podskalský a ještě 9 minut, který Luky dokonce. A je tu přerušení hry, nevím, co se děje, Luky. Podskalský, Willem Podskalský, Luky, leží bohužel v bolesti na ledě, protože dostal velice tvrdý hit od... Teď nevím, Luky, kdo to byl, to se přiznám, že, ale podstatné na tom je, že Willem Podskalský za pomoci lékařů Luky opouští předčasně svůj tým a to mě rozhodně, Luky, žádnou radost nečiní, protože dneska té hrubosti a agresivity je až moc, Luky, přesně tak. Ukotouče Cyril Medvěd, za brankou tedy Zlaty Seidlové, nahrávka končí na hokejce Jana Cimpricha a Lukyho tým má ještě přesilovou hru. Cimprich tady hledá Zavičáka, Eliška po dlouhé době vytasila parádní zákrok a drží zatím naději Luky na výhru v tomto utkání. Teď je tu Adam Zavičák, u kotouče Marek Šindel a vám končí Luky teď přesilová hra a Dave Neve, který naskočil opět na led po tom, co si odpíkal svůj dvouminutový trest a Adam Zavičák opět míří dopředu, tady Marek Šindel, Jakub Dvořák. Uvidíme, jestli někomu ještě nahraje a teď Dvořák dostal tvrdý hit, Luky, a fanoušci si tady vyřizují účty mezi sebou. William bylo bez energie. Je vidět, Luky, že opravdu je toto playoff a teď je tu Matyáš Kříž, který se žede dopředu, ale Zlata Seidlová zdecimovala jeho šanci na to, aby si připsal další gól. Famózní zákrok, ale nám teď režie nabídne hit na Jakuba Dvořáka. Dva na jednoho, Kubo, to se nedělá. Tady Luky William bylo poukázal na to, že stejně jako Cyril Medvěd má také sílu a stejně jako tvoji ostatní fanoušci Luky, Kuba Dvořák. Je to držák. Přesně. Takže i tak zůstane na ledě. 4 minutky a 51 vteřin, skóre je 8-4. A Kubo v brance už je Lukáš Dlouhý po automatické výměně vlastně. Takže... Chceš ho vyměnit? Takže já bych ho tam nechal za ty 4 minutky poslední třetí třetiny. NHLko automaticky vyměňuje golmany. Ale to dříve nedělalo, pokud se nepletu. To dříve nedělalo. Nahazování tedy Lukáš Kinzel a Šimon Pilinský. Teď je tu jenom opět Marek Šindel, 4 minutky do konce. Šindel se žene dopředu, ale tady ten kotouč neudržel na svého kejce a tím pádem je opět v držení kotouče Šimon Pilinský. Ten si stahuje na forehandovou střelu a fantastický zákrok Zlaty Seidlové, která si vyjela z brankářského mezikruží a lapila kotouč pod svou lopačku. Nyní Kubo už Lukáš Dlouhý. Pardon. Ale to nevadí, zbývají nám Kubo 2 minuty 44 vteřin a stav je příznivý pro tebe 8-4. Kotouče Simča Kadlecová, jí střela nepřesná, Lukáš Dlouhý už si Luky lehal do tady té střely, u kotouče Daniel Vlček, ten si stahuje a Vlček asi rozhodnul zápas, 9-4 je zatím tady to skóre, které je prospěšnější pro tým Dream Team Kuba a asistence na tady tom gólu má můj kapitán Matyáš Kříž a jako druhý Luky tam byla Simča Kadlecová, no podívejme se na tady ten gól a radost fanoušků v publiku, protože mají velice blízko k tomu, aby si z prvního playoff utkání odnesli první výhru a skóre je 9-4, minutka a 54 vteřin do konce první, poslední vlastně Luky třetinky a skóre tedy 9-4. Hokejisté Kubova týmu drží kotouč ve středním pásmu, teď je tu Simča Kadlecová, uvidíme, co myslí teď Vlčková střela, ale Zlata si krásně pokryla svoji vzdálenější tyčku, Kinzel, Lukáš Dlouhý, pardon Luky, opět Kinzel, Jankovič, tady Ondřej Brejška, ten už se nikam nedostane, Jankovič, tady Marty Uřica, Lukáš Adámek, ale ten už též nic nemyslí. Vlček přenechává Křížovi, Kříž si chtěl projet pomocí stahovačky, ale to se mu nepovedlo, tak je tu Lukáš Adámek, tady Marty Uřica, Juřicova střela, ale neprošla až do brankoviště k Elišce a Matyáš Kříž už nic nevymyslí, je tu konec dnešního utkání našich fanouškovské série mezi Dream Team Kuba a Dream Team Lukin a první playoff zápas. Kubo, jak to vypadalo tak vyrovnaně podél první, druhé třetiny, 4-4 byla hra vyrovnaná, tak se stalo to, co jsem snad nečekal, krásně z toho točil, 9 gólů, Kubo. Gratuluju Lukin mým fanouškům a všem, kteří si připsali svůj první bodík novým fanouškům a nikdo teda hat-trick neměl, takže zónovou schopnost nezískáte, ale získáte zlepšení vlastností, dovedností, abyste se posunuli dál, protože jste měli asistence, měli jste hromadu gólů a toho si vážím a já bohužel teda Lukine, jsem si nechmátl na kotouč dneska a koukám, že ale ty si dneska převzal roli toho lepšího gólmana, protože na tebe šlo víc střel. A já, Luky, dneska teda jsem spokojený s hrou mýho týmu jako takovou. Kubo,
Pro mě ten další zápas bude těžší, protože zas ty hráči tvoji dali víc gólů, takže budou mít víc schopností nebo větší vlastně hodnocení. Takže do příště musím dopilovat a uzdravit hlavně ty moje hráče, kteří jsou nyní na Marotce. Přesně tak. Takže fanoušci, my se s vámi pro teď loučíme. Vy nám do komentáře napište, jak se vám dnešní zápas líbil, jak jste spokojeni s výsledkem vašich profíků na ledě a samozřejmě s výsledkem celého utkání a jak se těší ten další playoff. Takže po prvním playoff utkání Dream Team Kuba vede 1-0 a nakročeno krásně k tomu, aby vzniknul počátek gaming tým a posunul se do playoff nebo do NHL nebo do extraligy samotné Luky. A teď už tedy se s vámi loučíme, mějte se krásně, ahoj. Tak ahoj.